Zdravím všechny a vítejte u Ultimate Custom Night Edition. Tenka si naši brali než ta předtím. Unimu 5 korun! Kde mám na to brát? Je můj oblíbený brdboj. Dobrý, dej mi. Co vidím? Nebudu ti platit! Bože, to je tak otravné animatrony. Halleluja! Mám vlastně nepočká ani tu minutu. Kurci tady budu množit v králíkárni na mojí ultimátní strategii. Já ho prodám a on se stejně vrátí. Já se na ní úplně zapomněl. Díky. Pojď mě zabije a dám mi 3 koruny.